Takže vás vítám u dnešního videa. Dneska to bude po delší době Q&A, většinou točím tak dvě ročně a budu odpovídat dotazy, které jsem nezodpovídal, takže nebudu to takový jako jak dlouho cvičíš, proč jsi začal cvičit, kolik měříš, což prostě fakt na kanále už je minimálně 5 Q&A, takže všechny informace jsou tam. Takže vezmu nějaký nový, zase je z Instagramu a YouTube, tam jste taky psali. Takže to budu dál protahovat a enjoy dnešní video. Takže otázky pojedu nějak random a půjdu teda z těch stories teď. První otázka, jak jsi dostal ke spolupráci s Jim Beamem? Jim Beam mě oslovil sám, což bylo hrozně super, vždycky je lepší, když na spolupráci se vám ozve sama ta firma a osloví vás. Bylo to už to je dlouho, asi 3 roky. A líbil se jim hlavně můj YouTube channel, který ještě nebyl tak velký jako dneska, měl jsem třeba 6 000 odběratelů. Viděl v tom potenciál a asi učinili dobře, jako do dneška spolu spolupracujeme, je to super spolupráce, takže napsali mi na mail. How old are you? I'm 23 years old, soon to be 24. V lednu, joj, 24 to už je hodně. Nejlepší videohra ever, hele, za mě to bude Detroit Become Human, fakt úplně mega mě bavila ta hra prostě. Líbilo se mi, že to mělo víc různých konců prostě, podle toho, jak se vlastně rozhoduješ. Fakt mám rád příběhovky a tohle mě jako hodně oslovilo. Chystáš se v příštím roce na prkna nebo na jiné soutěže a hned tady chcel by si někdy vyzkoušet soutěž v kulturistiky na prknách. Hej, 100% zatím jsem to ještě neudělal, protože jsem chtěl jet ty silový spíš soutěže a chtěl jsem hlavně využít toho, že jsem byl prostě ještě junior, takže jsem si počkal a hlavně ještě nejsem úplně spokojený s tou formou, jako vypadá to OK, ale furt tam vidím nedostatky a já jakmile půjdu prostě na stage, tak chci, aby to bylo úplně že. Takže na to je ještě čas, ale chci to zkusit, 100% chci zkusit. Máš někdy problém se svojí výškou? Hele, jako já jsem rád za to, jak jsem vysoký, jakože fakt neměl bych to, ale hlavně se týče oblíkání, jako v metru se občas bouchneš, ale to už jsem se naučil, jako že tam už tak jako proklouznu a nebouchnu se, za začátku jsem se fakt bouchl do hlavy, ale hlavně oblíkání, co se týče jako kalhot třeba prostě, že najdu si kalhoty, které mi třeba sednou a teď úplně mám z toho 3/4, takže asi v tomhle jinak jako mi to vyhovuje, máš takový přehled jako nad vším. Bude ještě někdy další merch? Já vím, já jsem vás hrozně nahypoval už pár měsíců zpátky s tím, že bude merch. Merch bude, nebo spíš jsem se rozhodl, aby to nebyl jenom čistě merch, to bude spíš jako taková až jako značka lomeno merch, něco v tomhle tom. Takže teď je to ve fázi, že se to prostě vyrábí, ale bude toho víc. Chci to dropnout před Vánocema 100%, ale prostě aby to byly i mikiny, i trika, i víc variant těch mikin a ponožky a čepice, prostě aby toho bylo víc, protože už jsem si řekl, že jednak o to zájem je a baví mě prostě tvořit tyhle věci. Do mě jako sleduješ nějakou dobu, tak víš, že prostě jako fashion je spjatý se mnou a bavilo mě se jako dělat ty designy, střihy a prostě materiály těch věcí, takže bych to chtěl vydat do konce roku. Nejspíš na pomezí třeba listopad, prosinec, ale bude toho víc, než jsem plánoval. Původně to měl by jenom čistě mikiny, bude toho daleko víc, takže se máte na to těšit a jsem hrozně zvědavý, co na to řeknete, protože už dlouho na tom dělám, to je hrozně dlouho, protože o tom merči jsem se bavil už asi 10 000 zpátky asi, ale fakt vyplatí se počkat, protože bude to, těším se na to. Doufám, že se vám to bude líbit. V kolik letech jsi se osamostatnil a proč zrovna Praha? Možná už jsem to říkal, ale to nevadí. Ve 21 letech vlastně jsem šel z Mostu do Prahy a mně se Praha vždycky líbila, jsem tady vlastně 2. rokem a jsem mega spokojený.
jako jsem chtěl říct, že jako tady je toho spousta věcí, co dělat, což v aktuální situaci ne. A za normálního režimu je to úplně úžasný. Mám tady i jako nejlepší kamarád prostě z Mostu, taky tady bydlí prostě. A třeba 2 kilometry od sebe, že prostě mám tady jako známý. Jako neměl bych to, vždycky se mi líbila Praha. A řekl jsem si jakoby spíš kam jinam, jako jinde v Česku bych asi nechtěl bydlet. To je zajímavý dotaz, co člověk musí mít, nebo jaký musí být, aby tě zaujal. Asi to platí u, ať už to je kluk nebo holka, prostě charisma. Asi musí být něčím prostě specifický, mít nějaký specifický humor, umět dělat srandu ze situace nebo ze sebe samotného, i ze mě prostě, jako může být takový přímočarej, upřímný. Těžko říct, jsou lidi, kteří jsou prostě něčím specifický, něčím tě prostě zaujmou a asi to je to charisma. Tady se objevují zajímavý dotazy, které se tady třeba ještě jako neobjevily. Třeba, co je podle tebe sebeláska? Jak na tom si ty? Máš se rád svoje tělo i sebe jako člověka? Jako sebeláska určitě logicky z té věty už, že musíš asi mít rád sám sebe, ale asi, že se prostě akceptuješ takový přesně, jaký seš, i s těma chybama. Jako spousta lidí se snaží prostě ty svoje chyby prostě nějak měnit a pracovat na nich, ale každý je bude mít prostě, každý má nějaký svoje chyby, akorát se měl prostě musí naučit pracovat, ale je to prostě o tom, že jako akceptuješ to, jaký seš, takže v dnešní době třeba jsou úplně oblíbený plastiky a přijde mi, že spousta holek se jakoby tím vezme takový to svoje, prostě tím, to, čím jsou specifický. A jasně, když má někdo 3 žlutý zuby a 6 vypadaných, tak prostě jo, nechá si udělat zuby, to je něco jiného, ale když se někdo třeba předělá a fakt jako úplně celý ksicht, tak prostě svědčí to právě o tom, že je úplně není tak jakoby spokojený sám se sebou, ale jako je to každýho tělo, takže není úplně moje věc. No, asi tohle je sebeláska, že prostě akceptuješ sebe jako jaký seš. A tady vlastně bylo, jestli se mám rád svoje tělo i sebe jako člověka. Asi jo, už jsem došel asi do toho bodu, jsem si řekl, asi jsem OK, jsem úplně tak na hovna osoba. Jasně, taky mám prostě nějaký svoje chyby a prostě na kterých pracuju, ale jo, prostě nejdu jako ráno k zrcadlu, neřeknu si úplně, já vypadám úplně na hovno, prostě ne. Jak vůbec vzniklo, že Hans je tvůj táta a ty jeho syn, jinak enjoy. Je vtipný, kolik lidí se reálně myslí, anebo úplně jako polemizou nad tím, jestli je to fakt můj táta. To byl nějaký joke, snad to vzniklo, jak jsme měli spolu ten battle. A byl to takový, jakože táta a syn prostě jdou proti sobě. Úplně to fakt vzniklo hrozně random, něco jako vznikla ta králičí krev. To byl úplně random, co ve videu řekli a lidi z toho prostě chytli. Prostě asi takhle vznikly i memes, takže ono se strašně chytlo. A do dneška to prostě jak držíme, jakože táta a syn, tak i když už pomalu vypadám starší než on. Ahoj Kubo, jen by mě zajímalo, kde bereš na to všechno peníze, když studuješ. Děkuji za odpověď. Minulý Q&A se reálně jmenovalo Čím se živím. Se můžete podívat na kanál. Tam je to úplně jako dopodrobně asi shrnutý, ale jinak nestuduju. Nevím, kde za tu informaci nestuduju. A živím prostě už YouTube, sociální sítě, spolupráce a asi už spranutý sféry prostě influencerů, plus ještě online coachingy. Takže je různý prostě formy příjmu, ale víceméně všechno se točí kolem fitness a sociálních sítí. Názor na kratom. Já zkoušel jsem ho prostě jednou, protože je s tím takový boom a hrozně oblíbený to je. A jakoby jako nic, prostě jako neudělalo to se mnou nic, prostě jsem si řekl, no, OK, kratom. Takže za mě to nic neudělalo, ale já to měl třeba podobně i se CBD. Hodně lidí se mě ptá na CBD a prostě já to zkoušel. Třeba fakt mám úplně pozitivní recenze od lidí. Fakt se jako chválí, že prostě jim to pomohlo, spí dobře a tak. Já asi tím, jak jsem 24/7 prostě takový vyklidněný furt a spárek mám kvalitní, tak jako to nepotřebuju. Takže já jsem si to zkoušel brát asi týden, dva a prostě jako nic extra jsem necítil. Plány do budoucna, rodina, cestování, stěhování a atd. Jako rodina ještě čas, prostě furt mi je 23, takže na to si ještě asi počkám. Cestování, už jsem chtěl ten rok, já jsem nikdy necestoval, prostě nikde jsem pomalu nebyl.
A řekl jsem si právě, že prostě budu cestovat ten rok konečně, ale prostě víme, co to jako zamezilo. Každopádně, jakmile to půjde, tak to prostě chci vycestovat někam a určitě bych to klidně natočil, protože je to zajímavý obsah a to bych prostě nějakou vlogovací kameru a vlogoval to klidně. Protože jako spousta lidí chce vlogy, ale tady jako v Praze tak nepřijme to úplně tak extra zajímavý. Takže kort jako můj život není úplně tak jako nabitý, jako když vidíte nějaký americký třeba vlogery, tam prostě toho je ranec co dělat. Takže určitě chci vycestovat někdy příští rok, až to třeba půjde. A stěhování, chtěl bych si příští rok koupit svůj byt, takže uvidíme. Znovu uvidíme, jak prostě to půjde s tou situací, ale už bych chtěl asi jako do toho přímo do svýho. Kdo je silnější, ty nebo Grznár? To jako kdyby se stal prostě kolik 2 plus 2, tu odpověď prostě už znáš, že jo? To ani nemá smysl jako odpovídat, že jo? Jak dlouho už točíš? Vlastně teď 4. prosince to budou přesně 4 roky. Bude mít takový výročí. Proč jsi nikdy moc nepil? Popravdě mě to moc nechutná ani, takže to je takový, že se jako neomezuju, protože já zkoušel jsem prostě různý jako věci ochutnat a prostě jediný alkohol, co mi vložně chutná, který fakt jsem si oblíbil v poslední době, je gin tonic. Jediný prostě, jinak zbytek prostě mi nechutná, takže proto jsem nepil. Jako nebudu pít něco, co mi nechutná. Co říkali rodiče, když jsi začal cvičit? Mě tam podporovali jako tak... asi na to nemáš jako co vytknout jako rodič, spíš jako vždycky ať jdu opatrně a tak. Ale nějak jako věřili mi, že nejsem úplně dement a že se tam jako asi úplně nezabiju. Takže byli rádi, že prostě dělám něco, dělám nějaký sport, než prostě abych, nevím, seděl doma u kompu nebo chodil na nějaký party nebo tak. Takže podporovali a říkali prostě, abych byl opatrný. Čo tě robí šťastným? Okrem gymu, to je... Ukážu. Tohle chlupatá koule, to je úplně štěstí maximální. Přeším něco. Dejte odběr, nebo vám kousnou ohrysky. Mm-hmm. No jo. S kým máš všechno spolupráci? Je to Jim Beam, Food Shop a ten Under Armour mám jakoby většinou, když vyjde jako nová kolekce, tak si jako můžu vybrat nějaké prostě oblečení, ale to je taková menší spolupráce. Ale vyloženě jako dlouhodobější mám Jim Beam a Food Shop. Jsou jediný dvě a už další ani jako nenavazuju. Bylo spousta dotazů i na auto, jakože máš auto, nikdy jsem ti nevěděl řídit. I na řidičák se hodně ptali, jako já řidičák mám, auto nemám, ale protože bydlím v centru Prahy. A já prostě to auto bych tady absolutně nevyužil. Jako já fakt do fitka jdu pěšky, třeba kilometr. A kde nakupuju prostě, jak tam taky jdu, třeba to je fakt 2 kilometry ode mě, takže prostě tam se dá i dojít pěšky do spousty jako věcí, kam potřebuju. Takže já auto nepotřebuju. No, jako můžu ho mít, ale prostě abych ho využil třeba jednou týdně, takže z toho důvodu ho nemám. Ale řidičák mám, takže já třeba když se eventuálně přestěhuju někam jinam, než do centra, tak bych ho jako asi pořídil, no, to už bych ho využil. Jak kurva děláš, že jsi takový borec? To prostě, to... se narodíš. Kolikrát denně masturbuješ? Tak jednou až 26krát. Tvůj největší zlom v životě? Asi to bylo to osamostatnění se. Jako to byl takový zásadní krok, protože jsem šel prostě do nového prostředí a najednou byly kolem mě jiný lidi a cítil jsem v jiném prostředí, kde prostě byly znovu jiný lidi a chápeš, takže jako asi tohle byl jako nejzásadnější krok zatím. Jako furt mě 23, takže ono určitě spousta jako zlomů v tom životě ještě přijde. A tohle byl asi zatím v tuhle chvíli zásadnější. Kolik vyděláváš měsíčně? To je taková otázka, že je ideální na název toho videa, protože je takový klikatelný, že jo? Takže bych to asi mohl možná zodpovědět. Nebo nemůžu říct úplně, že přesně, že jo? To prostě, nevím, asi ne. Je to 6 cifer. To je asi, co řeknu k tomu, jednu úplně přesnou částku. Ale zase mám obrovský výdaje, prostě já jsem točil jako... kolik třeba měsíčně za jídlo. Já mám fakt třeba 25 000 za jídlo. Mám byt v Praze, který prostě platím nějaký nájem. Mám kameramana, který ho musím prostě platit, protože ty videa prostě, že jo, netočí je zdarma. Platím sociální pojištění, platím zdravotní pojištění. Je hodně výdajů, jako je dost.
A snažím se prostě šetřit na nějaký další projekty a jak jsem zmiňoval, chtěl si prostě příští rok koupit nějaký byt, takže snažím se už šetřit. A díky Foodshopu nemusím utrácet za boty, takže díky Foodshop. Jsi spokojený s tím, co děláš, jinak jsi moc super youtuber. Moc děkuju a jsem spokojený, jsem rád, že prostě se můžu živit tímhle tím, což mě extrémně baví, furt mě naplňuje, furt mám stejný drive, jako když jsem prostě začínal cvičit, takže jsem rád, že mě to jako neopustilo, ačkoliv to je dneska už moje živobytí, tak furt mě to drží a zase jsem hrozně vděčný. Takže ačkoliv třeba nepůsobím tak entuziasticky na videích, ale jsem vnitřně jako fakt spokojený s tím, kde jsem a co dělám. Bylo tady spousta dotazů na tetování a tak jakoby, takže odkážu spíš na tohleto video, kde rozebírám všechny moje kérky a tak. Nějaké video s Duklokem? Nevím, co jsme natočili. Čo? Duško? Nevím, jako to je třeba jeden z mála youtuberů, který ho sleduju, baví mě jeho tvorba, ale jako nevím, co jsme natočili společně. Tady jestli bude nějaká sleva na Jim Beam v nejbližší době, jako na Jim Beam je furt slovový kód jako 5 a to tam je jakože pořád 24/7. 465 dní v roce. Budeš se někdy vyjadřovat k sypání? Ano. Kdy se ohlíš? Nikdy. Co tě pohání stále kupředu? Bych řekl, že jako jednak to, co dělá, mě extrémně baví, prostě furt mě naplňuje, ale i ta vaše odezva je prostě fakt je skvělý, když vidím tu vaši odezvu, protože lidi spíš napíšou negativní komentář než pozitivní a nebo prostě tak klasicky like, což taky jako sleduju, ale prostě ten komentář je takový, že jako zahřeje to, takže to je taková i moje motivace, nebo když někoho z vás prostě potkám a jenom mi třeba řeknete, že ta tvorba je prostě super, tak dělá mi to radost a říkám si, hej, má to smysl. Jak máš velký penis? Napište do komentáře. Zajímavý dotaz, věříš v Boha, pokud ne, věříš, že existuje něco víc než lidé? Asi ne, asi ani na jedno, já jsem hrozně jako racionálně smýšlející člověk, takže já vždycky potřebuju to být něčím podložený a když mi někdo řekne, že prostě byl Bůh, jako potřebuji vždycky vidět, takže jakmile to jsou duchové a Bůh a prostě tyhle věci, já nevěřím tomu roku, to prostě neuvidím. Takže jsem jako skeptický v tomhletom. Možná asi existuje něco víc, ale jak říkám, prostě dokud to neuvidím, tak asi nikdy neřeknu jako, že hej, je něco víc. Co by si dělal, kdyby si nebyl tam, kde momentálně jsi? Těžko říct. Těžko říct, protože mimo fitness bych řekl, že prostě ovládám něco jako PR a prostě sociální sítě. Jenže já jakoby tohle jsem se naučil v průběhu toho, že jsem se prostě tím živil, že jo, takže prostě když nedělal to, co dělám, tak neovládám ani tolik ty sítě, takže podle mě mimo tohleto ovládám asi tu angličtinu, takže bych se asi věnoval nějakému překladatelství nebo něčemu takovému, protože mě to baví a asi dokážu říct, že mi to asi jde, takže pravděpodobně nějakou lingvistiku prostě. Nejoblíbenější filmy a seriály, miluju Tarantinovky, to znamená Django, Pulp Fiction, Osm rozných, Hanemný pan Charti, Tenkrát v Hollywoodu. Potom od Nolana, jak vlastně vyšel teď nově Tenet, tak od něj filmy má úplně geniální filmy. A je jich spousta, já jsem fakt obrovský filmař a tohle je nejhorší otázka pro mě, protože nedokážu vždycky vzít prostě jeden film a říct, tohle je ten top, ale třeba Pulp Fiction mám vytetovaný na sobě, takže asi to je to takový můj top film. A seriály, ještě Breaking Bad je úplně strop kinematografický, Pulp Fiction, Black Mirror, to je hodně. Kdo nebo co měl vliv na tvůj mindset, věnuješ se seberozvoji, máš nějakého mentora? Mentora přímo nemám, seberozvoji se věnuju a kdo nebo co měl vliv, asi určitě takový ty osobnosti, které prostě mě motivovaly v průběhu toho, co dělám. Největší asi ikona prostě pro mě byl Muhammad Ali, nejenom z toho sportovního hlediska, ale jako osoba jako taková prostě byl hrozně super člověk, jako doporučuju, i na Netflixu je několik dokumentů o něm, takže kdo ho nezná, tak dohloubky,
tak to proču schouknout. Byla to jako fakt velká, velká osobnost. Something spicy, já jsem vám právě řekl na story, ať to máte něco spicy. Stýká se ti někdy po myšce, chybí ti? Jako jasně, jako byla prostě součástí mýho života 3 roky, byl vlastně nejbližší člověk 3 roky, tak to je jasný, že jakmile nějaký takový člověk, který najednou není, tak ti bude chybět prostě spoustu věcí, máš vzpětýho s tou osobou, ať už to je, co já vím, lampa, nebo knížka, nebo to je jedno, prostě máš jako fakt velkou konexi potom s tím člověkem, takže určitě jo, nebudu říkat, že ne, prostě. Tyjo, strašně moc dotazů jste psali a mám tady snad, tyjo, 40 minut jsem teď kecal, takže to ještě musím prostřihat, ať nemá tak dlouhý Q&A, ale měli se super dotazy, jak říkám, nezodpovídal jsem takový ty jako, kolik pomíš denně bílkovin a kolik vážíš a prostě jak dlouho cvičíš, jo, to prostě fakt jsem milionkrát zodpovídal, takže jsem bral takový ty víc osobnější, víc spicy a zajímavější, takže jestli se vám video líbilo, budu rád, že ho podpoříte lajkem, když na tomhle kanále dáte odběr, protože těch 100 000 prostě musí padnout ten rok. Chtěl bych to dát úplně do toho 4. prosince, což vlastně bylo přesně 4 roky, co točíme s Petrem. A bude od mě všechno. Jestli chcete podpořit ten kanál, tak na GBU máte slevový kód jako 5, na FoodShopu je slevový kód Enzel 10, a jestli chcete nějaký jídelníčky, tréninkové plány, e-booky a tak, tak to máte všechno na webu. A to bude dneska všechno a uvidíte se příští neděli.